Nová modrá fontána, dětské hřiště, opravená bruselská cesta, bazén nebo Bikros Park. To je výčet některých dokončených novinek v areálu Holešovického výstaviště. A další budou následovat. V budoucnu nás čeká hrozně moc a prostě toto byly jenom začátky. Já bych teda velice ráda, kdyby postupně se začalo skutečně upravovat vzevrubně celý ten prostor, například ta zadní část, ty relikty po horské dráze a potom ruském kole ještě opravdu nejsou úplně dobře upravené, takže to je taková velká část, do které se musí investovat. Pak pochopitelně jsou tam dvě velké stavby, které nás čekají, a to je postavení repliky levého křídla vyhořeného a pak dostavba, rekonstrukce lapidária a dostavba prostoru pro slovanskou epopej. Při budoucí výstavbě bude brán ohled i na výsledky nedávného průzkumu veřejného mínění. Výzkum mezi Pražany a Středočechy ukázal, že by se nejčastěji, a to vyplývalo z celého toho šetření a čnělo to výš než jakýkoliv jiný výsledek, že by se zaměřili na nové technologie, zábavnou vědu, na centrum virtuálních technologií a o to by měli obrovský zájem. Ten výzkum pro nás je hrozně podnětný a závěry z IPRU, co vám vlastně naplánovala v tom roce 2015, vlastně zóna zábavy, tak toto je zpřesnění, takže vlastně počítáme, že začneme rychle rozpracovávat výsledky výzkumu a jdeme do toho. Těšíme se. Celková investice do výstaviště vyjde hlavní město na miliardy korun a hotovo by mělo být někdy až v příští dekádě. Tomáš Horák, Televize Praha.